Roudnické náměstí zaplnila hasičská technika a stovky lidí z blízkého i vzdáleného okolí. Konala se tady totiž dlouho očekávaná oslava 150. výročí založení místního spolku dobrovolných hasičů. Kdo na ni přišel, rozhodně nelitoval. Malí i velcí mohli z bezprostřední blízkosti vidět nejen ukázky zásahů, ale také hasičské vozy. K vidění byla též celá řada požárních soutěží a na náměstí celý den hrála živá hudba v podání modré muziky z Nového Strašecí. Akce se nadmíru vydařila, a to především díky skvělému počasí a báječné organizaci. V průběhu odpoledne roudnickým dobrovolným hasičům postupně popřáli kolegové z Bechlína, Brozan i Kralup nad Vltavou.